Takže aloha lidi, zdravím vás a vítám vás zpátky u kampaně Attila Total War. Nicméně, než se úplně pustíme do úplného pokračování, tak nejdřív se musíme podívat, kde jsme to vlastně skončili, protože přece jenom teď už si to pamatuju o něco hůře. Takže nejdříve zjistíme naše diplomatické vztahy, s kým jsme vším ve válce, jenom to takhle proklikám, aby jsme viděli, tady. Aby jsme všude viděli, jaké vlastně nebezpečí nám tady plyne, s čím jsme se mohli setkat. Takže, výborně, takže tady tohle to je v pořádku. Pak tady máme tyhle ty, to jsou Alamans, Alamani, tady by... Jo, vlastně o těch jsme se bavili, že ty pobijeme, jak psy, jo, výborně, takže... To je náš cíl, Alamani, výborně, takže... To je super, ale co by se mohli zkusit, protože Frankové, jaký máme vztah s Franky? Vypadá to, že dobrý, takže tady bych to nějak úplně neměnil, tady nemám, nevidím důvod se nějak snažit vůči nim. Jo, tady dobijeme tady tohleto město. Výborně. A peníze utracené, jenom se ještě podíváme na... Výzkum, jo, tady děláme tohleto, aby jsme měli větší vzrůst populace, co se nám bude hodit do dalšího postupu kampaně. Ale ještě je nutný se kouknout, jak to tady máme, takže heleme se. Influence, upkeep. Ale dáme ho sem, ať získá nějakou popularitu a tohodle. Tohle nemůžeme nikam dát, to je chudák v tom případě. V tom případě to je chudák, nicméně koukneme se, jak jsme na tom s influencí. Kolem 6 si myslím, že je relativně dobrý, ale máme tady poměrně dost influenčních bodů, takže... bychom mohli udělat... No, kde je náš vlastně panovník? Jo, tady tenhle ten. A ten má mraky influence, jak tak koukám, super. Je to sice náš zástupce, ale uděláme influence semka a... To je asi všechno, co můžeme momentálně udělat. A ještě tady, jo. Takže tady Vejke, Kurdiak, Já myslím, že to stačí. Nevidím tady nic, co bychom momentálně mohli úplně udělat. No, zajímalo by mě, kolik to mají Alamani, ale vypadá to, že mají jenom pouhý dvě provincie. Ne, mají tři. Tři. A tady ta bude docela zábavná. Tady ty dvě budou nás stát málo, ale tady tu alamanskou armádu budeme chtít pobít docela izolovat. Takže jdeme na další kolo. Takže pádu nějakým způsobem, zatím nevidím, nebo nevím úplně, jak to uděláme, ale izolovat a pobijeme. Ale musíme to zároveň udělat tak, jo, tady mají vlastně, proto. Aha, jo, tak už vím, jak to uděláme. Než v době má vypálíme Mediona, tak, teďka už jsem přeskočil, takže nevím, jak se to město přímo jmenuje. Paměť mi vypadává přece, jenom už to není přímo ono. Což by zase stavat nemělo, ale tak, budiš. Western Roman Empire, myslím si, že nemůžou udělat nic, co by nás vyloženě ohrozilo, ale bude tady víceméně, si myslím, působení agentů, proto to načítání takhle dlouho trvá, že vymýšlejí a rozmýšlejí různé kroky, které proti nám udělají. Což mi dává možnost a prostor říct, možná, že už jsem to zmiňoval několikrát, ale zmíním ještě jednou, protože se může stát, že na to zapomenu, že se do té kampaně dostanu takovým tím stylem, že úplně vypadnu. Jakmile se načítá jakákoliv bitva, jakmile se načítá kampaň a cokoliv, tak z nějakého důvodu nahrávání mezi mikrofonem a obrazem začne trošku selhávat a ten mikrofon jakoby se odstříhá některé ty kusy, proto potom je to sekané. Je to problém jenom u načítání, u ničeho jiného. Já se budu snažit právě ty komentované sekvence vystříhávat, ale může se stát, že zapomenu a potom se velice těžko navazuje na nějakou myšlenku, kterou třeba tam zmiňuji. Takže prosím, tohleto jenom odpusťte, budu se snažit to dát pryč. Za další určitě připravu nějaké shrnutí, nějakou recenzi. Asi bych se tomu měl dát
Loyalty Secured. Asi bych tomu měl věnovat nějakou pozornost těm agentům, ale nechce se mi moc. Výborně, takže teďka ještě uděláme Secure Loyalty Wiz. Stadici na těm to vždycky ubírá vůči té loyalitě, která je tady. Nicméně vzhledem k tomu, že my ji máme na 97, tak se nemusíme úplně obávat něčeho, že by to na nás mělo nějaký silnější dopad. Ale nám tady zdrhla tady ta armáda, tak to je nemilé. To budeme muset odchytit, protože vzhledem k tomu, že my chceme pobít, tak musíme vědět, kde se pohybujou. Tady je nikde nevidím. No, nevadí. Ukaž. Výborně, takže teďka to můžeme krásně zničit. Takže dáme Autoresolve, Protective, aby jsme ztratili co nejméně jednotek. Ztratili jsme jich poměrně málo, to je super. Ježiš, podívejte se, to je peněz. Tak myslím si, že Mediolanum jako jediné asi vypalovat nebudeme, ale možná by to byla chyba, protože bychom se tady přesto nemuseli poté dostat. No, myslím si, že když to tady vypálíme, tak můžeme jít klidně do Španělska a necháme tyhle ty velký města, protože zase na jednu stranu, když vidím, kolik to může nám hodit za to jedno kolo, je to poměrně dost. Je to dost, co si budeme povídat. Tak. Já nemůžu nikam jít, jo, takže... Wow. Ještě, že my můžeme udělat ten encampment, takže tyhle ty nám tady docela dost uškodilej. Tak my budeme taky parchanti a dáme race, nazdar bazar, protože to nám bude potom komplikovat to vlastně náš pohyb. Škoda, bylo to dobrý město, bylo to moc hezký město, ale... Bohužel. Takže, teďka uděláme jednu věc. Máme 486, upkeep 200 a tady 73. No. Ještě jednou se podíváme na nábor jednotek. Ty jednotky hrozně budou padat, to věřím, že budou. Takže tímhle tím získáme půlku z našeho peněžního příjmu, ale dostavuje se nám zase jedna budova, takže ne, vezmeme katapult. To bude 200. Ale ty katapulty jsou poměrně slabé. A ukáže, jaké tady mají armor, ty budou trpět jako psy. Takže vezmeme dva katapulty. A naverbujeme jednoho tohodle. Čím se dostaneme prakticky na nulu. Ale jdeme se podívat do našich kempů. Tady se nám staví tenhle ten hatch, který nám přidá... To je level 1, level 2. To znamená, že nám přidá něco kolem 400 k produkci. A tenhle ten taky 400. To znamená, že tady se nám bude relativně dařit. Jo, ale my jsme chtěli zjistit ještě jednu věc, Recruit Agents a... Jo, takže to je tohleto. Jenže my tady máme, máme tady vůbec nějakou takovouhle budovu? Tohleto je Confederated Wine Raid, jo, takže... Toto nám přidává Growth, Jo. Jo, ale předěláme to na tohleto, protože potřebujeme toho agenta. Protože už bych docela rád se těch agentů docela zbavoval, je to fakt otravné je tady mít, ale nejdřív musíme udělat nějaký základní kroky. Takže příští kolo uvidíme, jak se nám hne income. Vzhledem k tomu, že náš income, který momentálně máme, jsme právě srazili úplně nulu trénováním těch armád, kterou tady máme. Nicméně výhodou toho bude, že my teďka by, moje představa je, že teďka doverbujeme nějaký žoldáky a užijeme si úplně první obléhací bitvu, útočnou bitvu na hradby proti římské armádě. A teďka přemýšlím, jestli přece jenom nebudeme chvilku obléhat, protože ty katapulty, upřímně řečeno, něco dokážou, ale není to úplně ono. A hleďme se, římská armáda. Výborně, takže rozhodně máme cíl pro naši skupinu armád v Římu a naši nepřátelé za náma tak nějak pochodují, snaží se nás dohnat.
Nicméně tam budou mít jenom spálenou zemi, takže to bude pro ně velice nevýhodná situace. Tak. Protože jediný, co mě vlastně zaráží u těch Alamanů, je strach z nějaký větší uskupení armády, jestli nemají nějakou velkou. Ježišmarja, takže Agent Allegiance, Western Roman Empire, The Blood Riders, Success, super. Success, Critical Success, God damn it. Ta armáda tam znova je, výborně. Tak můžeme se pohnout, prosím, řekně, že ano. Tak podívejte se, ty agenti nás tady úplně zablokovali, a to jsou nepřátelé, že ano. Jo, ty nás milujou. Enemy, je to tak. Enemy army, ano. Takže toto nevymyslíme jinak, než zakempit a... Když jsme se bavili... Ne! To jsem nechmyslel. Tady toto nebyl spies recruitment, to znamená, že my se zbavíme o tom těch spies. Ale když se podíváte, máme krásný income, který se poskočil. Ale my tady máme naši skupinu armád, která má momentálně žoldáky, můžeme zautočit, který by se nám docela hodilo. A hleďme se, můžeme najmout velký prdlajs. Ale aspoň něco, ty střelci se nám budou relativně hodit a ty sekerníci taky. Kolik toho tady vůbec mají v obraně? Okay. Sanitation, okay. Zkusíme to obsadit, teda oblehnout momentálně. Wow. Takže budeme obléhat. Laying siege to their hovels. Boris. Okay. My ho přesuneme semka, to znamená, že nám pomůže jezdectvo. Nicméně... tady mi někdo říkal, že je požádat o slevu na žoldácích. Nevidím kde. Wow. Takže kolik nás to vyjde? Kolik to je ten? Za 250, za 100, za 100, za 250, ježišmene, ty chtějí peněz. Ale vidím to na dva střelce, minimálně kvůli nějakým stylu, nějaký obrany. Tak, perfektní. Takže teďka jsme dodělali tohleto, to znamená, že nám bude růst ta populace, což je perfektní. A cohle tohleto? Wealth from culture, ale to my nechceme, my bychom chtěli něco za vypalování. Co nám dá tohleto? Campaign movement range for armies, ok, 10%. Fort, to je také zajímavá věc. Hanek, horse archers, unit requirement for missile units, ano, takže uděláme toto. Momentálně nemáme důvod stavit nic jiného. Se podívat, se tady v té armádě, ne, nic stavit nemůžeme. Ale za 3 kola budeme moct konečně toho agenta. Tak. Tak doufám, že na to se těšíte, protože já ano. Jdeme na to. No vidíte, já jsem zase zapomněl, že při tom načítání se mi to kouše, takže omlouvám se, že to bude asi blbě vystřižený. Nedá se nic dělat. Bude to takhle prostě. Takže... Kde by byl nejlepší prostor útoku? Ty věže mají velký dostřel, takže ty nám napáchají těžké ztráty. Bohužel, to se nedá jinak svítit. Ale vzhledem k tomu, že potřebujeme jít do town centru a... Veďme se, tady, to je to docela pěkný, se podívejte, bývalé hradby, které tady stály a tady bývalé kus města. Nicméně vzhledem k tomu, že Attila útočí a vlastně barbaři útočí, to město se pomalu zmenšuje. To je docela nádherná docela tady takováhle fáze. To je pěkný. A když se na to podíváte, tak i ty města jsou hezky udělaný. Nicméně vidíme tady tenhle ten útok, takže počkat, takže jdeme se podívat. Věže dostřelej sem, to znamená, my chceme katapulty postavit takto. Za ně postavíme naši hunskou pěchotu. Za ně postavíme našeho generála. A po boky postavíme a připravíme lučišníky, který jsou žoldáci a který zemřou hroznou smrtí. Tak, vypneme katapultům střelbu, protože budeme chtít přesně targetovat jasně dané úkoly. Tak. Zkusíme toto. Great House. Můžeme krásně totiž podpalovat i brány.
Tak, uvidíme. Vidíte, že ten... Ježíš Maria. Tohle to budu trpět. Tohle to budu trpět. Vím, že totiž katapulty jsou tady. Podívejte se, jak jim docházejí ty munice, to je strašný. Yes, 57%, jo, to se mi líbí. Takhle by to šlo, takhle by to šlo. Pokud další střela to schodí, tak nebudeme ani plácat tolik střelby. To docela se bojím. Ježíš Maria, prosím, střílejte tady na ty hradby. Ježíš Maria, vidíte to? Tohle to je přesně ono, čeho jsem se obával. Nicméně přisuneme naši jízdu, která se nám tady bude hodit. Vidíte ty katapulty, to je neuvěřitelný, jak jsou nepřesný. Nicméně první zásah Wall Fortification je o 24%. A koukám, že opětovně dochází k nějakým drobnějším lagům, já to zkusím vyřešit, takže to na chvilku pauznu. Tak, jsem zpátky, tak uvidíme, jestli se mi tím to podaří vyřešit. Jo, vyřešeno, super. Ať žije nastavení. Doporučím, pokud máte takovýhle problémy, tak co se mi postupnou dobou... jo, je to lepší, je to dobrý. Tak co se mi podařilo vlastně vyřešit, je taková ta drobná... OK, tady jsme to zničili. Takže zkusíme ještě schodit tady tohleto. To bude hodně krvavý dobývání, tohleto. Cítím to v kostech. Ztratíme opravdu velké množství tady těch jednotek našich. No tak to si děláte srandu, tak snad mi aspoň schodíte jednu věž, ne? Aspoň doufám, prosím. A je vidět, že ti katapultu budeme potřebovat víc a budeme prostě muset tohle generála výborně. Výborně, nevím, jestli tady uspějeme vůbec nějakým stylem zničení této věži. Této tauru. Třeba jedna rána. Jo. Na 57%, no tak to mě... No výborně, to znamená, že my jdeme do útoku, takže připravíme svoje jednotky na smrt. Doufám, že to zvládnou teda, ale myslím si, že ano. Ukaž, jak se to hejbe. Jo, v pořádku. Výborně, takže jdeme se přemístit. Budeme muset hoši asi trošku běžet, takže jdeme, běžíme. Přemístíme naše hunské bojovnice. A naši jízdu si samozřejmě budeme držet vzadu, protože to je naše bojová armáda, o tuhle tu nechceme mi přijít. Ale hezky si aspoň vyrovnáme a připravíme tady tu jednotku, kterou jsme ochotní obětovat. A Hunové útočí. A jdeme se kouknout, jaký ztráty budeme tady získávat. Hurdlers. A bych byl rád, kdyby dokázali zautočit, OK. Jo, vlastně zápalné šípy. Jinak samozřejmě ano, jsme blízko tady těch jejich možnosti vlastně házet ty kopí tady těch jednotek. Ale to je přesně, co my chceme, protože... Je OK, koukám, že naše jednotky to asi moc nevydržejí, takže jdeme se rychle přesunout, ale vlastně tím získáváme jednu velkou výhodu a to je to, že my vlastně vyčerpáme munici těmhletěm jednotkám a o to nám jde, protože jakmile vyčerpáme jejich schopnost střílet a brát na ně kopí, tak přece jenom o něco jsou oni oslabenější. A to se nám přesně bude hodit, takže momentálně budeme jenom zasypávat nepřátelské jednotky a vzhledem k tomu, že tak se pokusíme i zapálit nějaké ty budovy. Tak. Útok na hradby. Jdeme se podívat na ty naše bojovníky. Jo, vypadají hezky.
Jo, takže oni to budou, jo. To sváně jako hodně, my budeme dělat ty ztráty. No, koukám, že na nás docela útočej. Run from the enemy, to nevadí, ale oni nemají olej, tak to je ale velký pech pro tyto jednotky. Ale radši je stáhnu, pro jistotu. Zapálili jsme něco, jo, výborně, něco hoří. To je příjemná zpráva. Tak jak to vypadá tady s hradbama? Tady se probojujeme nějakým stylem. Výborně, takže je na čas se vrhnout, připravit se na vrhnutí do, přesně dovnitř. Ježmarja, prosím, kluci, stůjte takhle. Takhle, když budete stát u sebe, tak vás spíš sundaj. Jo, takže hradby ničíme. Dobrá zpráva, tamhle to hoří. Takže jdeme nahoru, jdeme na ně. Tak, jak jste na tom s únavou? Fresh, to je dobrá zpráva. Neřekl jsem vám, abyste šli? Nebo jsem to neřekl? Ale já myslím, že ano. Expueritaris. Ztratíme velké množství jednotek, na to jsme připraveni ovšem. Tak, útok na ně. Je to jenom jízda, nebojte se jich nic. Tohle to je docela, ale docela krásný pole, když se na to podíváme. Tohle to si dáme do cinematického módu. A to je nádhera. Další hunský válečníci přibíhají. Útok, kluci, na ně. Podařilo se nám prolomit další jednotky Římské říše, západu Římské říše, a naši vojáci se řítějí do útoku na nepřipravené lučišnické prapory. Toto je ale krásně epická bitva. Have rallied their units. A tady máme, vybíjají. Z domovů vybíhají hrdě bránící se římský občané, který padají pod meči hunských zbraní. Přibíhá znova armáda, která už jednou ustoupila, nicméně musím se podívat, protože nevidím vůbec, jako, jak jsme na tom. Tady krásně zautočíme, nicméně Římané už ustupují. Dáme opětovně. Hunové mají krásné zbraně. Nebo vypadají hezky, když se to vezmu, ty římské legáři jsou takový jako hezcí, mají hezký brnění, nicméně ty naši hunský válečníci a válečnice vypadají prostě v tom luxusně. No a vy tady nemáte co dělat, takže pojďte sem. Mezitím... Rome has burned. Jo, to je hezké cinematické takový pohled. Tak, na čase ale ovšem opětovně zjistit, co se děje na bojišti. A já koukám, že naši válečníci docela hrdě probojují se. Že nakonec to zvládneme. A to je ale velká chyba od počítače, že se takhle vzdává záda svých římských jednotek. Jo, tady si to dáme takhle. Zatím, co se bojuje. Hořící město, hořící stavení, a my budeme bojovat a válčit a pozabíjet tady ty Římany. No a vidíme, že našenci docela padají, tyhle ty jejich se dokážou držet. Aha, nikdo nám ustupuje, takže OK, takže jdeme se podívat, jak to tady vypadá, protože já to tady tak nějak trošku nesleduju. A docela jsme přišli o docela dost jednotek, koukám. Protože vlastně nezískali jsme ještě tady tuhletu věc, gate damage, Kluci, získejte to prosím už, ale. A, výborně. Super, takže tohle je krásný právě, krásná věc, že se vlastně ty hradby takhle zničej. Tak.
Breaking off, OK, pošleme tam žoldáky, vy to zajistíte, kluci. Spolíháme na vás. Pojďte sem, takhle. Vy jste příliš zbabělí, tak vy se stáhněte radši. Vidíte, že tu jízdu držím tamhle vzadu, protože to je ta poslední, co bychom, od kterou bychom chtěli přijít. A teďka už nám jenom zbývá vlastně pobíté ty Římany. No nejásej, zabíjej je, prosím tě. Vraždi! Zabíjej! Nejásej! Ještě jsme nevyhráli. Ty jednotky se stále můžou ještě vrátit, dokud se nezlomějí úplně. Jo, teď to povídáme, teď tam už se nám vracejí jednotky, nepřátelský. Podívejte se, ale držej do posledního, ještě se nezlomili úplně, finálně. A hledme se. Oni střílejí šípy na naše čerstvé jednotky. No ale jak zbystřili, kluci, hehe. To bych vám doporučoval. Tak, výborně, tak teďka můžeme postoupit dál. Pošleme naše zálohy. A naše jednotky statečně se vzdávají a ustupují z boje. Nicméně, jak to vypadá, tak ty jeho jednotky na tom nejsou moc lépe. A myslím si, že za chvilku dojde k finálnímu prolomení. Této nemůžu vydržet, té ty jednotky prostě dlouho. Nemyslím si, že to budou schopný zvládnout. A krása. Tak, teďka nás čeká ale méně příjemný fight. No, pojďte sem. Teďka nás čeká méně příjemný fight, a to s generálskou jednotkou, která se schovává přímo zde. Tak, já bych rád vyslal lučišníky, ovšem bojím se, že přijdu o nějaký množství. Ale jo, pošleme je tam asi. Ne, nepošleme, necháme to na pichotě. Pichota už si vybojovala velké vítězství. No, velké vítězství. Vybojovali toho už dost, to znamená, že necháme dobojovat tuhle tu bitvu. Koukám, že se video opětovně natahuje. Rád bych dělal další díly, ale je to i kvůli opravdu tomu kvůli zpracovávání, kvůli renderingu, takže prosím, berte na to zřetel. Ať bych rád dělal další díly, tak... Stand and fight, damn you! Jo, já ti to taky říkám. Ale mrze, to je kopí, to je super. A teďka otázka, jestli on se vyprovokuje? OK, vyprovokovává. Útok. Útok. A vy mu vpadnete dozad. Ale jedná se o generálskou jednotku, to znamená, že... vydrží poměrně dlouho. Aspoň to jsem si tak myslel, protože jak tak koukám, tak padají docela jak mouchy. No, padaj. Naši hunové si neporadí s těmahle kopí bez problému. A to bylo krásný krček. Victory is ours. Hooray. Takže jsme získali další toto město a já se s váma prozatím loučím z této kampaně Attila Total War a uvidíme se v dalším dílu. Takže aloha lidi.